Tak děkuji za slovo. No já než budu mít tu faktickou, tak já bych chtěl do stenozáznamu říct, že já jsem se přihlásil mezi prvními s tím protinávrhem a zřejmě kvůli mé malé výšce jsem byl přehlídnut mými většími kolegy, kteří mě zastínili, což já považuji a teďka jako beze srandy za skandální, protože já jsem chtěl navrhnout kompromisní variantu, aby jsme hlasovali dneska napevno od 10 hodin, což nikdo nenavrhl, takže by to bylo ještě v dnešní den kalendářní. A měl jsem i odůvodnění, které teďka zkrátím a řeknu. Protože na řadu se nedostal žádný řadový poslanec, dokonce ani ti s přednostním právem za náš klub, předsedkyně klubu, ani poslanec, který má říct stanovisko klubu. Takže vy budete hlasovat o něčem, čemu vám největší klub a největší opoziční klub tady na mikrofon neřekli oficiálně stanovisko. Dámy a pánové, tohleto není pro vegetariány, tohleto, co se tady děje, protože to je salámová metoda, úplně ultra. Vy nejdřív to omezíte na 2x5 minut a poté to dáte napevno, takže vlastně tím negujete ten svůj vlastní pozměňovací návrh. Protože ti lidé se k tomu ani nedostanou. Ani řadový, ani s přednostním právem. A to jsme furt mimo ten bod. Nezlobte se na mě. Jako myslím si, že to je vrchol. Aby člověk, aby poslanec tady nemohl navrhnout protinávrh a zamezuje mi to pětikoalice, která tady k EET dala jinak 700 protinávrhů a pozměňovacích návrhů, já považuji opravdu za skandální. Tak bychom si zahlasovali o 10 minut déle. A tam se ukázala ta síla, že vy v tomhle tom opravdu jdete přes mrtvoli. Děkuju.